První stupeň hokejového turnaje skončil v hlách Aquavink a Big Head. Ve vodním křídle hráli Slováci o všechno, museli porazit Kazachstán, aby mohli pomýšlet na postup mezi 8 elitních celků turnaje století. V 6. minutě připravil Josef Daňo už 4. gól na turnaji pro Vlastimila Plavuchu. Slováci byli posílení o 2 hráče z NHL, kteří se den před utkáním dostavili do dějiště her a dopoledne už stihli s mužstvem první rozbruslení. To byli Petr Bondra a Robert Švehla, oba byli platnými hráči tohoto důležitého utkání, především Petr Bondra. V 10. minutě ovšem využil Kazachstán svou první přesilovku dorážkou Jevgenie Koreškova. Útok bratří Koreškovů se Šafranovem se ukázal být klíčovou zbraní trenéra Borise Alexandrova. První třetina skončila nerozhodně 1-1. Ve druhé dali Slováci branku na 2-1 a bránili tento těsný náskok. Nevyužili ale spoustu dalších šancí a tak se dostali do zápletky závěrečné části, kdy museli dohánět náskok soupeře a za stavu 3-3 2 minuty před koncem chystali rozhodující nápor, jenomže ujel Aleksandr Koreškov v té útočně naladěné obraně a rozhodl zápas. V čase 58:39 rozhodl Aleksandr Koreškov o vítězství Kazachstánu 4-3. Trenér Boris Alexandrov vyhlásil tento zápas za nejlepší v historii Kazachstánu. V každém případě Kazaši postupují mezi 8 nejlepších celků turnaje po této velice důležité výhře. 5 dalších útočníků Slovenska sledovalo zápas z tribuny, ale v utkání o 9. místo nemůže nastoupit. A tak se tato pětice vrátí po jediném tréninku se slovenským národním týmem zpátky do Severní Ameriky. Petr Bondra a Robert Švehla byli zapsáni na soupeře.